Ok, jo. Vítám vás tady všechny. Jo? Všechny. Úplně všechny. Velký čísla! Čau všem, na vás tady všechny vítám. Na dnešním streamu mám přeřvaný mikrofon, já to slyším, já si sám sobě i rejpuju uši. Ok. Velký čísla. Čau všem, ok. Ok. Hlavní vypínač, hlavní vypínače je nejvíc pod tlakem. Sleduj tenhle Vinceho song, je to celý strašně vrong, nemám jen kačkole, mám radost, kompu a dílu, mám už do se, připoutej, už jedeme moc, jedeme kolkole, chce na pomoc, pořád je broken, vydává se květva, bunk, šup, ale sakra, proč, jasně, někde nedíl, nikdy míň, nikdy to nedává, tak ulevím, pak lezou stupně, pod 103 je vedro v týmí, kanceláři, když se sputr jenom z prvej stream, mladý procesor nemá sil, sakra procesor nemá sil, je pomalej a zastavil. Chci být nějakou úrazně pálkou, ale mám zátku, pusenec na sluchátku, hoďteme se s tebou, ať se proberu, ať zavedu stream a borovky k rozměru, tohle je parádní zábavní cena, máte smá, tak přineste na moje kalkulačka nadává na bok, když má 8 jader, přestaň, dejte mi kebab, nemám co by řekl ženám, nemám komple jak pán, zdravím na get FML, velký čísla nemám, dobrej shit boys. Ok, já vás všechny vítám, čau všem, vítejte na dnešním streamu. Čau všem, kde je moje část? Já na ní zapomněl, pardon.